se vám z Narvenského národního parku, konkrétně z vesničky Slivno, kterou najdete asi 20 km od Bělostoku. Do Bělostoku jsme přijeli včera, poté, co jsme navštívili dva bunkry a jednu tvrz. Točila jsem o tom minulé video. No a ten důvod, proč jsme tady zrovna v této vesnici, je naprosto jeden, jediný a originální. A to je tahle kladka, která vás 10 metrů převeze ke dřevěným chodníčkům, které vedou asi 1 km skrz tyhle ty mokřadla. A vy na tom chodníčku můžete pak pozorovat dnešní ptáky a rostliny a užívat si tu unikátnost tohodlen z toho prostředí, protože fakt jako je tady naprosto nádherně. Bohužel vám to nenatočím, protože jsme zjistili, že je kladka zavřená vzhledem ke stavu nízkému vody, tak příště a třeba budete mít štěstí vy. Ale my se nedáme a asi kilometr odsud je vyhlídka, takže vám tam jedeme natočit nějaký záběry a i my se jedeme pochochat. Tak čau, za chvíli se vám ohlásím z vyhlídky.